Let it snow, let it snow, let it snow. Zdarec všichni, myslím si, že můžeme začít. Ahoj všichni, já vás vítám u mého nového videa a koukejte na můj hairstyle, to je váš oblíbený. A všichni se mě ptáte, ať udělám tutoriál. Ale ono je to strašně easy, takže vám to ukážu někdy na Instagramu. Takže mě tam nezapomeňte sledovat a my jdeme na to. A dnešní video bude o tom, co jsem dosáhla k Vánocům, takže doufám, že se vám to bude líbit, že tady nebudou špatný škaredý komentáře. Dopředu říkám, že pokud byste věděli, že by vás to nějak jako uráželo, nebo já prostě s tím nic nenadělám, točím to každý rok od toho, co jsem začala natáčet. A vy to chcete, takže proč ne, proč to nenatočit, já se toho strašně moc vážím. Jestli je to moc málo, to už musíte posoudit sami, já to říkám každý rok tady tento proslov, ale nebaví mě to a budu ráda, když se tady nebudou objevovat špatné komentáře a pokud vás tohle nezajímá video, tak to určitě přepněte a my můžeme jít na to. Víte co, ale já jsem strašná trouba a zapomněla jsem si otevřít poslední políčko v kalendáři a dneska už je tak 26. Takže já jdu najít 24, tady je, a jsem zvědavá, co tam bude. Mám takový jeden tip, ale nechci předpovídat. Takže se kouknem s těma nechtama, je to vždycky jako nádhera. Teď jsem to blbě rozdělala. A můj tip byl dobrý, je tam řasenka, já vám ji ukážu. Vypadá asi takto, ještě jsem ji nikdy neměla. Podívám se, jaký má kartáček. Jako tento mě zrovna moc nevyhovuje, takovej hubenej, ale uvidíme, třeba bude dobrá. První věc, kterou tady tahám, jsou tyhle strašně těžký lyžáky. Myslím si, že jsem je ukazovala i v jednom videu, to jsem dosáhla k Vánocu. Myslím, že to bylo před 2 rokama, nejsem si jistá, ale já jsem si prostě vybrala ty samý, protože se mi prostě líbí. Mám stejné lyže, takže jsem chtěla, aby mi to k tomu tak jako ladilo, takže jsem poprosila Ježíška, aby mi donesl přesně tady tyhle lyžáky, protože jsou úplně dokonalý basic, ale já mám strašně ráda. Taky každý rok si přeju od Sephory tady tyhle mini paletky, protože jsou nejlepší na cestě. Já je strašně ráda používám, protože jsou tam základní barvy, které já osobně jako mám ráda. Takže teďka zrovna s hodou okolností jsme se i bavili s Miguelem, nebo bavili. Ono to bylo spíš tak, že jsem byla u tety na návštěvě dneska a najednou prostě jsme si říkali, hele, my máme strašně moc času, co kdybychom prostě letěli do Portugalska za tvojí rodinou, nebo prostě jsme si to tak řekli a potom já najdu. O můj bože. Takže tuhle paletku rovnou můžu vyzkoušet i na cestách, což je super a je fakt nádherná i to balení. Budu to brát na přeskáčku, prostě to, co mi přijde pod ruku, a jako další věc tu mám tady tento nádherný obal od mýho bráchy. Je skvělý, já jsem trošičku jako naznačovala, že bych potřebovala nový, protože se mi rozbil a je fakt dokonalý, ta barva je skvělá, takže za to moc děkuju. A taky jsem od něho dostala jako každý rok sůl do koupele, protože to je snad nejlepší věc. Taky bomba, ale sůl je taky skvělá. Tohle, aby se přizná, je takový předvánoční dáreček, který jsem dostala od Miguela a je to tady tento svetr, protože se vám strašně líbil, tak jsem si řekla, proč ho tady neukázat. On ho ještě koupil v Lucembursku, tak vůbec nevím kde, ale ten svetr je fakt jakože dokonalý a miluju ho. Prosím vás, nechápu, jak někdo nemůže mít rád Lin čokolády a Ferrero Rocher. Prostě to jsou top čokolády, který naprosto miluji. Já vím, že vám teďka budu dělat chutě, tak se omlouvám, ale výborná. Další věc, tu mám tady tohle nádherné tričko, které jsem dostala od Miguela, od Guess a je skvělý. Mám ráda prostě basic, normální trička a hlavně když je bílý, tak to je prostě za mě nejoblíbenější barva. Letos budu asi nejvíc vonět, protože jsem dostala 2 voňavky a první je tato od značky Boucheron. A musím vám ukázat to balení, to je naprosto dokonalý. A ta vůně samozřejmě taky, takže. Takže jsem nadšená, že aspoň budu mít kvalitní voňavky letos a jak pro princesu. Dále tu mám tyhle botičky od Miguelových rodičů a já už jsem si taky jako koupala jedny vánoční, ale ty nejsou tak teploučky a příjemný jako tyhle. Další balíček s tuhle krásnou jmenovkou, ono to moc nejde na tom videu vidět. A jako první jsem dostala tady tuhle ovocnou směs a víte, co je nejlepší, že to jsou mražené ovoce v čokoládě. Takže ta nejlepší kombinace. Fakt jako, tohle přede mnou musíte schovávat.
A jinak to sním jako do 5 minut. Další věc, co tu tahám, je tento ovocný punč. Směs sušeného ovoce a koření na přípravu ovocného punče. A takže už s tím nemusím mít takovou velkou práci, protože jak víte, tak já každý rok dělám punč. Já bych ho mohla dělat i v létě. A teďka, když nám zrušili ty trhy, tak prostě o to víc ho dělám doma. Takže tohle je fakt skvělá věc a těším se, až to vyzkouším. No a poslední věc, tady mám takovýhle hrneček v tomhle dárkovém balení. A je takhle květinový, je nádherný. A musím se ho vzít teda na byt, aby si tam mohla dělat kafíčka. Musím se přiznat, že tady tyhle ponožky už jsem měla na sobě před chvílou vlastně, takže jsem se je musela sundat, abych vám je dobře ukázala, protože máme s Miguelem společný, jsou to takhle vánoční. Opět čokoláda, co víc si přát, jak jsem říkala, já mám ráda strašně Lindt, čokolády, nebo ještě vlastně, jak to Ferrero Rocher, tak mám ráda takové ty čokolády, na kterých jsou a zase ty mražené nebo suchem. Jak je to? Sakra, já to prostě nikdy nevím, jak to je to přesně. Potom tady mám, ono to vlastně na tom videu moc není vidět, ale je to vlastně takový, dejme tomu sáčko. Vypadá asi takto, já nevím, jak vám to mám víc ukázat, teď se to úplně k tomuhle nehodí, ale je strašně skvělý, padne mi úplně skvěle. Tuhle bundu si prostě musím dát na sobek, abyste ji viděli dobře na postavě. Já jsem si ji strašně přála, protože mám černou a ta černá je fakt skvělá a tento rok mi začíná být taková jako menší, takže jsem si vybrala tuhle L-ko, kdybyste to třeba jako chtěli vědět, protože já nevím, kolik na 165 cm, L-ko vážím tak normálně, takže kdybyste si ji chtěli pořídit taky, tak je skvělá, protože je strašně teplá. Tahle černá košile je fakt pecká, já jsem si teďka jako zamilovala docela takový ty košile. Víte, že mám jako spoustu takovou tu koženkovou, takovou bílou a teďka černou, akorát, že vidím, že má docela dost velký výstřih, takže to mi asi bude mamka muset zapošet. Co jsme dostali oba dva s Miguelem od mé sestřenice, je tady tento poukaz do wellness u nás v Brně a ty brďo, je to nádherný. Já jsem teda, abych se pravdu přiznala, i Miguelovi letos dala teďka jako do wellnesska pro nás, nebo to byl takový jako spíš pro nás pro oba dva dárek, ale tak chtěla jsem i něco zážitkového a přesně takhle to tam bude vypadat a je to nádhera, strašně se těšíme. Akorát, že jak jedeme do toho Portugalska, tak já jsem si myslela, že to jako využijeme ještě na Vánoce, že to bude takový pěkný a nevyužijem, takže budeme muset čekat, až zase sem, ať přijede Miguel. Jako podržte se, tady tyhle rifle. Mně se strašně líbí ta modrá, škoda, že ten pas není prostě vyšší, je to nízký pas, což mi ale nevadí, když jsou ty rifle jakoby dlouhý až na zem, třeba trošičku širší, tak to je za mě v pohodě, ale když jsou to skinny jeans, tak to bych asi nemohla. Asi nejužitečnější věc, kterou jsem letos na Vánoce dostala, je tady tento pásek. Mám ho ještě teda v obalu, ale ukážu vám ho. Vypadá takhle, je fakt jako dokonalej, prostě taková klasika. Já jsem si ho zamilovala, protože já nevím jak vy, ale já třeba fakt jako musím nosit do každých kalhot pásek. Taky jsem dostala ještě od mého bráchy tady tohle masážní mýdlo, takže jsem zvědavá, nikdy jsem nic takového neměla, ale i přes obal to voní strašně. Ale strašně nádherný. Aby těch triček nebylo málo, tak jsem dostala ještě tady tohle jedno. Zase bílé. Opět nevím proč, ale mám prostě samý bílý trička. Prostě bílá barva. To je taková klasika, prostě hodí se ke všemu, takže opět bílé tričko. V tomhle balíčku jsem obdržela moje oblíbené Avanty. Potom tam byl ještě sprchový gel, mám takovej dojem. Ponožky, tyhle jsou mega roztomilý. Takže takovýhle. A potom zase moje oblíbená čokoláda. No a od malé, mojí vlastně teďka už sestřenice by se dalo říct, jsem dostala tady tento krásný malinkatý balíček. Byla tam tady tato opatka veselé Vánoce. No a potom tady tyhle třpitky, což je skvělý na různý vyrábění. Já pořád něco dělám, jak už vám ukazuji tady něco na YouTube, na Instagramu nebo prostě tak různě doma. Už se blížíme ke konci a teďka vám chci ukázat tady tyhle dvě velké krabice. To jsem tam dostala. Já nevím, jestli to mám ukázat, ale ukážu vám to, protože z nich mám fakt jako radost. No a v prvním boxíku, abych pravdu řekla, tak úplně přesně nevím, jak se ta značka vyslovuje, ale Miguel vám ji určitě rád vysloví. Chápete to, on se stydí, takže vám ukážu první spodní prádlo, které jsem dostala vlastně od Miguelové kmotřenky. Snad jsem to řekla správně. A první teda spodní prádlo vypadá takhle.
je takové světle růžové, ono to teďka na tom videu špatně nevidět. Je tam vlastně podprsenka a ještě kalhotky. Ty vám ukážu asi takhle, takže skvělý. Spodního prádla není nikdy dost, takže jsem strašně ráda a hlavně to sedí jak má, což je úplně skvělý. Přikládám jejich Instagram. No ale ještě tady mám jeden teda box, který jsem dostala teda jako od Miguela a to je vlastně taky spodní prádlo úplně stejný, jenom teďka z jaké strany se to otevírá, tady z této. Vypadá to balení, je fakt úžasný. Je teda takhle červený, zase ta podprsenka sedí úplně nádherně a potom spodek vypadá, tak to vám to ukážu, držím blbě. Takže takhle. Jako předposlední věc to mám ještě tady tento krásný sprcháč. No a potom tady tuhle krásnou voňavku, do které jsem se extrémně zamilovala. Ukážu vám ji ještě, jak vypadá bez obalu. Je fakt nádherná a o to víc, jak voní. Fakt jako... Dobře, tak teda tu máme předposlední věc, kterou jsem dostala taktéž od Miguela a je to tady tento prstínek od Swarovski. Já vám ho teda ukážu, jak vypadá, už to balení je úplně nádherný. Teda můžu říct, že jsme ho vybírali spolu a že je fakt nádherný a vlastně už jste ho mohli vidět v mém vlogu, který jsem točila z Vánoc. Já ho teda nemůžu úplně nosit, nebo nemůžu ho nosit, protože bych si ho chtěla vyměnit, my když jsme ho kupovali. Tak byl trošičku větší, takže jsem zase nejdřív říkala, jo, to je v pohodě, jak jsem odešla z té prodejny, tak jsem si říkala, hele, tohle je fakt pro mě důležitá věc a nechci ho ztratit. Takže jsme do té prodejny šli znova a zeptali se, jestli ho můžeme vyměnit, oni nám řekli, že bude na skladě až v únoru. No a jako poslední věc je tady tato taška z iStyle. Kdo viděl už můj nový vlog ze štědrého dne, tak tuší, co tam asi může být, nebo už ví, co tam může být. Prosím vás, nepište ty špatné komentáře, ale rodiče mi trošičku málo něco přispěli a jednu třetinu mi přispěl Miguel, takže za to jsem neskutečně ráda, taky to prostě pomůže, se mám nějaké peníze na letenky, abych s ním mohla třeba někam letět nebo takhle. Takže jsem strašně vděčná, jsem vděčná za každý dárek. Jde jenom o to, že máme strašně velkou rodinu a jsme zvyklí si takhle prostě každému dávat navzájem ty dárky. Ono je to prostě strašně o zvyku. Já vím, že spousta třeba mých kamarádů, kamarádek ani nic pomalu třeba nedává babičce něco, nebo strejdovi, nebo takhle, ale my to prostě takhle máme naučený, jsme na to zvyklí. Tohle jenom jsem vám jenom takhle chtěla říct, jak to vlastně u nás je, protože každá rodina má to nastavení samozřejmě nějak jinak, ale teďka vám ho už konečně ukážu, je to vlastně iPhone 13 Pro, bílý a... Je fakt nádherný, já už jsem ho teda používala. Vypadá takto, jako první jsem měla vlastně svůj bílej iPhone 5S a řekla jsem si, ne, tentokrát chci bílej a je úplně dokonalej. A k tomu jsem ještě od Miguelového bráchy dostala tady tento kryt z Malty, kde jsme vlastně oba dva. No a jsme na konci videa, já doufám, že se vám líbilo, určitě mi napište do komentářů, co vy jste dostali pod stromeček a my se uvidíme u dalšího videa. Nezapomeňte mě odebírat, sledovat tady na Instagramu, teda tady na YouTube, sledovat na Instagramu, na TikToku. A snad jste si ty svátky užili, snad jste bez korony. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!